Tohle za mnou je nelegální obora. Všechny soudy, včetně ústavního, řekly, že tahle ta cesta musí zůstat průchozí. Majitel se ale rozhodnutím soudu jenom vysmívá. My jsme nedaleko Opavy, v údolí řeky Moravice, u historického papírenského náhonu. Nedaleko odsud, na místech, kde jsem trávil svoje mládí, si před více než 20 lety soukromá firma uzavřela oboru Jelenice proto, aby tam mohla pořádat komerční lovy zvěře. Zkušenosti s majiteli obor, jako je tahle, jsou v Česku často velmi špatné. Zatímco dnes o případném uzavření obory například v době honu rozhoduje nestranný úředník, vláda chystá zákon, kterým by tuhle pravomoc nechala přímo majitelům obor. Pokud vláda lobby majitelů obor ustoupí, bude to jedno z nejhorších omezení svobody pohybu, jakého jsme se po roce 89 dočkali. Svoboda pohybu v krajině je jedno z největších bohatství, které nám naše zákony dávají. Nenechme si ji vzít. Podepište petici proti tomuhle škodlivému návrhu, aby místa jako tahle zůstala i nadále přístupná pro všechny.